Pro Krista pána. Tak jsem zase v Putimi, kde jsem spal ve stohu. Kompo. Poslušně hlásím, že do Budějovic, ke svému regimentu. Vy ale jdete od Budějovic, ty vaše Budějovice máte přece za sebou. Putimský četnický strážmistr byl znám v celém okolí, že jedná velice taktně a přitom bystře. Někdy zatčeným nebo zadrženým nenadával, ale podroboval je takovému křížovému výslechu, že i nevinný se přiznal. Kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti, říkal vždy tento četnický strážmistr. Řvát na někoho, to nemá žádný význam. Tak vás pěkně vítáme, vojáku. Sedněte si pěkně u nás a vypravujte nám, kam jdete. Poslušně hlásím, pane Wachmeister, že do Českých Budějovic ke svýmu regimentu. Pak jste si ovšem spletl cestu, poněvadž vy jdete od Českých Budějovic. Nad vámi visí mapa Čech. A tam vidíte vojáku. Od nás na jih je Protivín. Od Protivína na jih je Hluboká. Od Hluboké na jih je, no, je co? České Budějovice. Z toho vidíte, že jdete od Českých Budějovic. A přece jdu do Budějovic. Víte, vojáku, já vám to vymluvím. A vy nakonec sám přijdete k názoru, že každé zapírání jen stěžuje přiznání. To máte úplnou pravdu. Každé zapírání stěžuje přiznání. A naopak. Tak to vidíte sám, vojáku. Odpovězte mi tedy dobrosrdečně. No, odkud pak jste vyšel? Aha. Vyšel jsem z tábora. A co jste dělal v táboře? Čekal jsem na vlak do Budějovic. Proč jste nejel vlakem do Budějovic? Protože jsem neměl lístek na dráhu. A proč vám vojákovi nedali lístek zadarmo? Poněvadž jsem při sobě neměl žádné dokumenty. Tak, tady je to. Není tak hloupý, jak se dělá a začíná se pěkně zamotávat. Tak, vy jste byl v táboře na nádraží. A co jste tam dělal? Rozmlouval s vojáky. A o čem pak jste, ku příkladu, no, rozmlouval? A na co pak jste se jich tázal? Ptal jsem se jich, od kterého pluku jsou a kam jedou. Výborně. Neptal jste se jich například, kolik muž s váma pluka, jak se rozděluje? Ne, to jsem se neptal. To už dávno vím na spaměť. Vy jste tedy dokonale informován o složení našeho vojska? Ano, prosím, pane strážmistře. Umíte rusky? Neumím, poslušně hlásím. Slyšeli to? Neumí rusky. Chlap všema masnama za ná. Všechno přiznal, jen to nejdůležitější nepřiznal. Večero budeme lifrovat do písku panu okresnímu. Jo, kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti. Vidíte, jak jsem ho utopil přívalem otázek? Kdo by si to byl o něm myslel? Vypadá tak pitomně a hloupě, ale na takové lidi se právě musí schytrat. Teď ho dobře hlídejte a já půjdu sepsat protokol. Psst! Pozor!
Strážmistr si pro jistotu ještě jednou přečetl tajný rezervát zemského četnického velitelství v Praze, ve kterém stálo. Dle důvěrných zpráv množství ruských vyzvědačů odebralo se do Čech. Zemské velitelství nařizuje proto za prvé zadržet všechny podezřelé, za druhé zadržené podrobit okamžité prohlídce. Prohlídce! A zadržené podrobit okamžité prohlídce. Řekněte mi, proč vůbec nic, ale prach nic u sebe nemáte? Poněvadž nic nepotřebuju. Aha, tak jak pak se vám v Čechách líbí? Mně se všude v Čechách líbí. Na své cestě jsem potkal samý dobrý lidi. U nás je lid dobrý a milý. Na nejvíš nějaká ta krádež nebo rvačka. Jo. Jo, abych nezapomněl. A co jste chtěl dělat v Budějovicích? Nastoupit službu u 91. regimentu. Špion ovládá je český jazyk, chtěl se v Českých Budějovicích pokusit vstoupit do 91. pěšího pluku. Matějka, dali tomu nepřátelskému důstojníkovi něco jíst? Podle vašeho nařízení, pane Wachmeister, zaopatřujeme stravou jenom ty, který jsou vyslechnutý do 12 hodin. Ale tohle je velká výjimka. To je nějaký vyšší důstojník, nějaký štábní. No to víte, že Rusové na špionáž sem nepošlou nějakýho frajtra. Dojdou do hospody na Kocourku pro nějaký oběd. A jestli už nic není, ať něco uvaří. Potom ať uvaří čaj s rumem. A neříkaj nic, pro koho to je. Vůbec se nezmiňujou, koho tady máme. Matějka! Matějka! To je vojenské tajemství! Pst. A četnický strážmistr Flanderka maloval si v duchu různé obrazy. Jeho nadřízený mu poklepe na rameno a řekne: Ich gratuliere Ihnen, Herr Wachmeister. Pak přijdou vyznamenání. Postup do vyšší hodnostní třídy a ocenění kriminalistických schopností. Pane Wachmeister? Co je? Dostali oběd? Jo, uzený knedlík zelí. Polivka už nebyla. Vypil čaj. A chce ještě jeden, říká. Máte tady hezký teploučko. Má ho mít. Je to ale rafinovanost od něho. Dělá, jako by se ho to netýkalo a přece ví, že bude zastřelen. Takovýho člověka si musíme vážit, i když je to nepřítel. Takový člověk jde na jistou smrt a on si klidně sedí a říká, máte tady teploučko. Nevím, jak bychom my, třeba bychom zakolísali, popustili. Ne? Jak pak chutnalo vám? Bylo to ještě ucházející, pane Wachmeister. Mělo být jen trochu víc toho zelí. Jakáž pomoc, já vím, nebyli na to připraveni. Čaj s rumem mi taky udělal dobře. Je pravda, že v Rusku se pije mnoho čaje a mají tam také rum? Rum je po celém světě, pane Wachmeister. Vykrucuje se, slyší to? Poslyšte, vojáčku, a jsou v Rusku hezký holky? Hezký holky jsou taky po celém světě, pane Wachmeister. Ten by se z toho rád dostal. Dávaj pozor. Co jste chtěl dělat u 91. regimentu? Chtěl jsem s ním jít na frontu. To je správné. To je nejlepší způsob dostat se do Ruska. Ten člověk nehne ani brvou. To je ta jejich vojenská výchova. Už jste byl někdy v Písku? V roce 1910 na císařských manévrech. Prodělal jste celé manévry? Jo, pane Wachmeister, jako infanterista.
Jeho plán byl tento. Vplížit se v řady 91. pěšího pluku chtěl se při nejbližší příležitosti dostat do Ruska, neboť postřehl, že zpáteční cesta je při bdělosti orgánů nemožná. Že by u 91. pěšího pluku mohl výborně prosperovat, je plně pochopitelné, neboť dle jeho doznání přiznal se po delším křížovém výslechu, že prodělal již v roce 1910 celé císařské manévry kvůli písku. Z toho je zviděti, že jest ve svém oboru velice schopný. Podotýkám ještě, že sebraná obvinění jsou výsledkem mého systému křížového výslechu. Pane Wachmeister, on chce jít na... Bajonet auf a přivesem. Tak vy chcete a není v tom něco jiného? Je v tom opravdu jenom, no jen aby. Půjdeme s vámi. Čelej vzad, pochov! On se postaví vzadu a oni tam vpravo, aby se nám neprokopal mizgrubnou. Nebyl jsem tam dlouho. Nezdržel jsem vás snad. O, nikoliv. Pánu, dobrý večer. Pejzlarko, skočí ke kocourku pro pivo. Podle mého názoru není správné špiony věšet. Člověk, který se obětuje pro svou povinnost, za svou tak říkají vlast, má být odpravený čestným způsobem, prachem a olovem. Co myslí, pane závodčí? Rozhodně zastřelit a ne věšet. Řekněme, že by mě poslali a řekli, kouknu Matějka, musí vypátrat, kolik má nepřítel strojních pušek ve svým Maschinengewehr Abteilungu, tak bych se v oblíka šel. A za to mám být oběšenej, jako nějakej loupežnej vrah, nebo co? Já žádám, abych byl zastřelený a pochovaný s vojenskýma poctama. Já přece vím, co se patří. Správně. Ono to má háček. Když je člověk chytrý, tak mu nedokážou nic. A dokážou, jestli oni jsou taky chytří. Koho to tam mají? Ale nějakýho podezřelýho člověka. Zrovna než jsem šla, tak se drželi oba kolem krku a Wachmeister říkal, ty je můj zlatý kluku Slovanska. Na základě paragrafu sexu cicik napíši der das russische kontuš šošovka de das der das bin ich amen. Tak jdou. Děkuju jim, pane Wachmeister, za všechno, co pro mě udělali. A když se hodí příležitost, tak jim budu psát. No tak jdou. A neříkají nikomu, že jich vedu do písku. To je státní tajemství. To se nesmí prozradit, co jste zač. Panika se nesmí šířit. Panika je ve válečných dobách zlá věc. Něco se řekne a jde to jako lavina po celém okolí. Já vím, co se patří.
pocit paniku. Mm-hmm. Zde bratr, ty klukům, říká, že budeme za hodinu v písku. A to má váš pan bratr Urlaub. Dnes už mu končí. To jsme ho dostali. A panáka bych prosil. Jakube, Jakube, jedej jednu režnou. Jenom ne žádnou paniku. Je válečná doba. Štamprle nemůže uškodit, tvrdil za očí Matějka, když zval Švejka do hospody. Byl optimistou, protože při desáté prohlásil zcela rozhodně, že do 8 hodin je okresní velitel u večeře, že je to marné přijít tam dřív. Kromě toho začíná chumelenice, času je habaděj. To už říkal v hospodě u Beránka. Do 9 je času dost, už je stejně tma a vůbec je jedno jít tam teď nebo až potom. Písek? Nám nemůže utýt. Buďme rádi, že sedíme v teple. Zákope, zkusej víc než my. Tohle nebude. Já bych jich nikde ztratil. Nemají s sebou želízka. Každý četník musí mít se sebou želízka. To je náš vezlejší chléb. Dýchněte na mě. No teď chápu. Rum, kontušovka, čert, jiřabinka, ořechovka, višňovka. Dýchněte ještě. A vanilková. No a přijde si ožralý, totál bezofn. Přileze sem jako to zvíře. Co je? Nese Bericht. O něm půjde Bericht k soudu. Zavři! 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 Tak, posledně jsem vám říkal, pane Macek, Jír, že největší blbec, jakého jsem poznal, je četnický strážmistr z Protivína. Ale mýlil jsem se. Přetroufnul ho strážmistr z Putivy.
píše zde takové voloviny, že každé malé dítě pozná, že ten chlap byl ožralý jako papežský prelát. Ty lidi mě neznají. Já dovedu být prevít. Dokud se přede mnou třikrát denně strachy nepodělají, tak myslejí, že dám na sobě dřívý štípat. No, a od kterého regimentu jste utekl? Od žádného regimentu. Já sloužím u 91. regimentu. A nejen, že jsem neutek, nýbrž naopak. No, tak vy nemůžete svůj regiment najít. Podívejme se, a kde jste ho hledal? Tábor Milevsko, Květov, Vráž, Malčín, Čížová, Sedlec, Horažďovice, Radomyšl, Putím, Strakonice, Volíň, Potím.